Marie Brychová se narodila jako Marie Maturová 29. června 1893 v Brandýse nad Labem a rodičům Janu Maturovi a Marie Maturové rozené Šipichové. Byla provdána za Jana Brycha a společně s ním bydlela v Praze na Vinohradech v Kanálské ulici číslo 5. V odbojové činnosti byla zapojena jako spolupracovnice hlavního podporovatele paraskupiny Antropoid Jana Zelenky Hajského. Gestapo je zatklo 23. června roku 1942. Staný soud v Praze ji v nepřítomnosti odsoudil 29. září téhož roku k trestu smrti. Z německé policejní věznice v Praze na Pankráci byla deportována do malé pevnosti Terezín a následně pak na popravu do koncentračního tábora Mauthausen. Zde ji Němci zavraždili 24. října 1942 v 8 hodin 34 minut.